Psal se rok 1994. Železná opona padla teprve před 5 lety a na Prahu dýchala nová éra. 7. září se na pódiu Strahovského stadionu objevila legendární britská rocková skupina Pink Floyd, připravená okouzlit dav 120 tisíc nedočkavých fanoušků. Strahovský stadion, kolosální sportovní svatyně, byl netradiční, ale přesto příhodnou volbou pro Kellu známou svými grandiózními produkcemi a pohlcujícími zvukovými krajinami. Pro Prahu, město dychtivé po kulturní obrodě, která se šířila východní Evropou, byl koncert více než jen hudební událostí. Byl to symbolický návrat na světovou scénu. Fanoušci ze všech koutů nově osvobozené České republiky i ze zahraničí se hrnuli do Prahy, aby na vlastní oči spatřili kouzlo kapely, jejíž hudba poskytovala útěchu a inspiraci během temných dnů komunistické nadvlády. Ulice vedoucí ke stadionu byly zaplaveny mořem vzrušeného štěbetání. Šum očekávání s každou další chvílí sílil. Když slunce začalo klesat k obzoru a házelo teplé světlo na natěšený dav, Pink Floyd se objevili na pódiu, připraveni rozpoutat zvukovou a vizuální extázi, která se bude ozývat po věky. Dny předcházející koncertu byly vírem vzrušení a očekávání. Plakáty zdobily každý volný povrch, od dlážděných uliček starého města až po betonové zdi budov, na nich se stále ještě nacházely jizvy minulé éry. Éterem se šířily zprávy o blížící se podívané, rozhlasové stanice dokola hrály klasické hity Pink Floyd a přiživovaly tak rostoucí šílenství. Pro mnoho Čechů to byla šance zažít něco skutečně mimořádného, ochutnat globální rockovou scénu, která jim byla tak dlouho zapovězena. Propagační kampaň koncertu se nepodobala ničemu, co Praha dosud zažila. Noviny denně přinášely články o kapele, mapovali její historii, rozebírali texty jejich písní a dále tak přiživovali touhu veřejnosti po nadcházející události. Vstupenky, velmi žádané a neuvěřitelně vzácné, se staly žhavým zbožím a na černém trhu se prodávaly za přemrštěné částky. Pro ty šťastné, kteří vstupenku vlastnili, to nebyla jen vstupenka na koncert. Byla to zlatá vstupenka do světa, o kterém se jim do té doby jen zdálo. Když se nad Prahou snesl soumrak a vrhal dlouhé stíny na starobylé město, světla stadionu rozzářila noční oblohu. Atmosféra uvnitř stadionu byla elektrizující, davem se šířilo hmatatelné napětí a vzrušení. Vzduch byl těžký očekáváním a prolínal jim sladká vůně marihuany, která se stala synonymem pro velké rockové koncerty. Koncert začal eterickými tóny skladby Shine on You Crazy Diamond, dojemnou a příhodnou poctou Sidu Barrettovi, problémovému, ale geniálnímu zakládajícímu členovi Pink Floyd. Duševní vokály Davida Gilmora, vznášející se bez námahy nad spletitou instrumentací kapely, naháněly husí kůži a vháněly slzy do očí. Když kapela plynule přešla do skladby Learning to Fly, dav propukl v jásot a jejich hlasy splynuly v euforický sbor. Stadion zalitý mořem světel pulsoval energií, kolektivní tep srdce tisíců duší byl synchronizován s rytmem hudby. Od hymnické grandióznosti Another Brick in the Wall až po introvertní krásu Wish You Were Here každá píseň hluboce rezonovala s publikem. Koncert Pink Floyd v Praze nebyl jen hudební událostí. Byl to kulturní fenomén, který znamenal zlom v pokomunistické historii České republiky. Po desetiletích kulturní izolace pod sovětskou nadvládou symbolizoval koncert nově nabitou svobodu projevu a opětovné začlenění do západního světa. Pro mnoho Čechů představoval koncert znovu nalezení jejich kulturního dědictví. Za komunistické vlády byla západní hudba, zejména rock and roll, často vnímána jako podvratný vliv, hrozba pro zavedený řád. Vlastnit alba Pink Floyd nebo navštěvovat jejich koncerty byl akt vzdoru, způsob, jakým mladí lidé vyjadřovali svou individualitu a touhu po světě za hranicemi železné opony. Koncert na Strahovském stadionu nebyl jen vystoupením. Byl to triumf, silné potvrzení, že lidského ducha, stejně jako hudební noty, nelze umlčet. Přilákal tisíce turistů z celého světa a přinesl tolik potřebné finance do zotavující se ekonomiky města. Úspěch akce ukázal potenciál Prahy jako významného evropského kulturního centra a otevřel cestu pro budoucí mezinárodní koncerty a festivaly. 30 let poté nezapomenutelné noci v Praze se ozvěny hudby Pink Floyd stále nesou a jejich odkaz je stejně silný a vlivný jako kdykoliv předtím.
A jak už to osud chtěl, výročí této přelomové události se shoduje s vydáním nového solového alba němand jiného než Davida Gilmora, ikonického kytaristy a zpěváka kapely. Album s názvem Luck and Strange je důkazem Gilmorovy pokračující kreativní evoluce pod manivou směsí známých ozvěn a svěžích, neprobádaných zvukových krajin. Pro fanoušky Pink Floyd je to šance znovu se spojit se zvukovými texturami a emocionální hloubkou, které se staly synonymem pro zvuk kapely, i když filtrované optikou Gilmorovy jedinečné umělecké vize. Luck and Strange není album Pink Floyd svým názvem, ale nese ve svých drážkách nezaměnitelnou DNA kapely, která katapultovala Gilmora ke světové slávě. Od úvodních akordů alba je jasné, že Gilmore nestratil nic ze svého magického dotyku. Jeho charakteristická kytarová tvorba, podmanivá směs bluesové drsnosti a éterické krásy, je stejně sugestivní jako kdykoliv předtím a tká spletité tapisérie zvuku, které posluchače přenášejí do nadpozemských sfér. Ačkoliv album nepochybně vzdává hold hudebnímu odkazu Pink Floyd, nebojí se vydat do neprobádaných vod. Jsou zde momenty ambientní explorace, kdy se Gilmorova kytara stává nástrojem zvukových experimentů a evokuje atmosférické zvukové krajiny, které v nás vyvolávají pocit kosmického úžasu. Texty alba, často introvertní a filozofické, zkoumají témata času, paměti a lidské existence, reflektují život prožitý na očích veřejnosti a zároveň se potýkají s univerzálními úzkostmi, které nás všechny spojují. Vydání alba Luck and Strange je vítanou připomínkou nesmazatelné stopy, kterou David Gilmore zanechal ve světě hudby, a to jak jako člen Pink Floyd, tak i jako soulový umělec. Jeho přínos hudbě je neměřitelný. Jeho vliv se odráží v generacích hudebníků napříč nesčetnými žánry. Album Luck and Strange Gilmore dokazuje, že se nespokojí s pouhým spočíváním na vavřínech a sluněním se ve slávě minulých triumfů. Zůstává vitální tvůrčí silou, umělcem hnaným neúnavným duchem, neustálou touhou prozkoumávat nová zvuková území, posouvat hranice svého řemesla. Vydání alba nepochybně znovu probudí zájem o katalog Pink Floyd a seznámí s jejich hudbou novou generaci posluchačů, kteří možná znají jen matně kultovní status kapely. Album Luck and Strange se setkalo s širokým uznáním kritiky. Recenzenti chválí Gilmorovu mistrovskou kytarovou práci, sugestivní psaní písní a celkový rozsah a ambice alba. Mnozí si všimli schopnosti alba evokovat ducha klasických děl Pink Floyd a zároveň si razit vlastní jedinečnou identitu, což svědčí o Gilmorově schopnosti vyvážit nostalgii s uměleckým růstem. Gilmorovo jméno má v hudebním průmyslu značnou váhu a jeho pověst hudebníka s výjimečným talentem a integritou ho předchází. Je to však také důkaz trvalé síly jeho hudby, jeho schopnosti oslovit posluchače na hluboce emoční úrovni, překonávat jazykové a kulturní bariéry. Luck and Strange není jen album. Je to kulturní událost, moment, který nám umožňuje zamyslet se nad odkazem jednoho z největších hudebních vizionářů. 30 let po historickém koncertu Pink Floyd v Praze prošlo město pozoruhodnou proměnou. Zbavilo se své komunistické minulosti a stalo se pulzujícím kulturním centrem. Koncert však zůstává silným symbolem odolnosti města, jeho schopnosti přijímat změny a vycházet z nich silnější. Vydání alba Davida Gilmora Luck and Strange u příležitosti výročí tohoto ikonického koncertu se zdá být více než jen náhodou. Je to příhodné připomenutí trvalé síly hudby, její schopnosti překlenovat propasti, hojit staré rány a připomínat nám naši sdílenou lidskost. Když poslední tóny Gilmorova alba doznívají do ticha, nelze se ubránit pocitu naděje, víře, že i ve světě často definovaném svými rozpory má hudba stále sílu nás spojovat. Připomínat nám, že pod povrchem našich rozdílů jsme všichni spojeni naší sdílenou schopností lásky, ztráty a hledání smyslu v často chaotickém světě.